Tak, zdravím vás lidi u dnešního videjka, každopádně je to videjku zase z Counter-Strikeu, ano, slyšíte správně, Counter-Strike Condition Zero. No a proč tohle videjko nahrávám? Protože tady máme takovou věcičku, objevil se nový server, je to server teda zase se Zombie Plague modem, každopádně je to trošku upravený server, v tom smyslu, že když vás hryzne zombík, tak se neproměníte zpátky na zombíka. Ale když vás hryzne zombík, tak naopak se vám nic nestane, krom toho, že vám teda sebere životy. A můžete dál hrát za jakoby přeživší. No. Tak úplně nevím, jestli to je nahlas nebo není. Tady máme jedno sičáka. Jak vidíte, momentálně jsme tady ve třech hráčích. A kde jsou zomboni? Tak, chybí už jenom jeden. Chybí jeden s tím, že to je Nemesis. Ten poslední zombík se vždycky promění jakoby na Nemesise. A má, já nevím, kolem 8000 života nebo 10000 života, nějak tak prostě. No tak co, kluci, kam jdeme? 8000 života. A má jakoby větší speed, damage a tak no. Jinak klasičtí zombíci se snad obrozujou tak na... Co to je tady? Jo, to je další hráč tady, jo, se připojil. OK. Ale myslím, že jdeme úplně blbě, kluci, jo, takže... Ale můžeme to zkusit, no. Můžeme to zkusit, takže je to takový nečí server, hraje tady i více hráčů. A ti zombíci jako takový, to jsou boti, no. Takže v tom je jako by to rozdílné oproti tomu předcházejícímu serveru, kde se člověk mohl proměnit i na zombie. Tak dáme povel týmu, že ho a jsem dead. Nice. No, každopádně tady máte taky shop se různýma vylepšeníma, jakoby double jumpy a no, vlastně triple jump máme tak nějak automaticky, jo, nastavený. Ale máte tady třeba zásobník navíc, dalo by se říct, že i nekonečno nábojů, ale má to i nějaký, jak se tomu říká, spam. Má to prostě cooldown. Tak kde je ten zmetek? Nemesis. Kde je? Tady běhá jak... A tady stříká krepe. Vidím, že tady co? Wow, wow, wow! Hey, bro! Mě neměl dávat dýmič, což je takové zajímavé. Nevím, jestli fungujou všechny jakoby... kdybych někomu skočil na hlavu, tak mu asi podle mě nějaký dýmič mu dám. Tak, tady už budou připravení zomboni. Kde jste? Kde jste zomboni, co? A? První. Balkónek. Přebijeme, protože kulek není nikdy dost. Jako na střelnici, že se taky dotrží. Tady máme jináčí ostrostřelce. Já to v těch úplatkách slyším tak nějak akorát. Rád bych, aby vám z toho ztratili sluch. Tak, kolik tady máme zomboňů? Ještě furt dost. Vyjdem si tady na balkónek. Nějaký zombíci jakoby nemají zase hodně života, jo? Jestli mají kolem padinky. Padinky, kilo, nevím.
Oh, to je celkem rychlý respawn na mě. Kremí potřebuju, kemo, kremě, cover me, cover me. Já jsem teď ostrostřelec. Tak, kolik máme ještě? Já ten už se proměnil na mega zombíka. Na nemesí se. Tak pojď, ty si dárku jeden. Neschovávej se. Trošku mi to připomíná toho Pennywise. Jste viděli Ronto. Já jsem skončil. Kolik nás tu je? My jsme tady ve třech, tyjo. A ti ostatní tady někde kempí. Ten je tady. No a ten je až tady. No tak jak říkám, je to trošku jináčí server, tady máte venku pak nabídku, také životy, chameleon, tak se to je dobrý, no. Přidává dost a dává to teda na počkatu. Kurá jsem spadl. Tak co si dáme? City, Dead Street, tak už jsme třeba Dead Street. Máme Dead Street, sice nevím, co to je teda za kolo, ale jinak dole vidíte teda, kolik máš životů, nevím, co jsem to je, má poset. A je dead. Tak tohle bude už asi poslední kolo, protože myslím, že tam byla změna mapy. Já teda nevšiml jsem si za dlouho, ale budou přicházet zase o tamtuť. No jo. Na nějaké mapě to jde i ukázat tí zombíci, jak vypadají, ale teďkom jakoby nemůžu nechat, jak přibývne. Protože jakoby dnou třeba osob a tak. Počkej, když skočím tady. Půjdou mě. Hlavně tady ten mě kryje, takže to je úplně. To úplně není žádoucí. A to mi nejdou dozad, no. Zomboní. Tak šup, jdem nahoru. Jdem to zčeknout nahoru. To ten mě ale kryje tak, že by mě tady klonuli. Pár vteřinek. Tak pár jsme jich pokosili. No každopádně, když je zabijíte, tak dostáváte jakoby za každého zabitého dva bodíky a za ty si právě můžete kupovat ty věci v tom shopu. Počkáme, než to najde. Já jsem zvědav, co se teď vybral za mapu, no, protože jak říkám, některé ty mapy jsem třeba vůbec nehrál, jo, tady. A tuhle jsem asi hrál, protože kdybych ji nehrál, tak se to jako vystahuje rychleji, no. Tak, za začátku si vybereme zbraně. Tak, čtyřku, jedničku. Ups, kámo, jsme na té výšce asi. To se mi úplně nelíbí, ukáž, kde tady potom nám týku se dá chodit. Ale to je asi tak ničemu. No nic, jdem. Jdem, bro. Slyším nějakou DJ. Tak co, kámo, jdem. Tady je to blbé, tato mapa, protože tady přes ty křovíčka tyhle ty věci nejde vůbec vidět, co ten tu stojí. Zachránil jsem mu prdel, kámošovi. To je nějaký byteček. Kde jsou zomboni?
kde ty zemboni, kde pak jsou? Co se s nimi mohlo stát? Oh! Takže easy. Dobře bíjej bázi. Čau, kámo. We all unhappy. OK. To je ten plán. No a už nám chybí jenom jeden a ten zase bude Nemesis, že jo? Ten bude někde tady bez toho zakempený. Kde jsi, kámo? Jen nebyl tam? Ne, nebyl. Slyším střelbu, co? Nic. Hír! Kde je Hír, kámo? Tady u tebe? Jo, tam je. Tak jsem ho trošku naagroval. Tamhle ten život, no. Může taky chudák kvůli mě. No takhle, a kolo končí jakoby, když zabíjí zombici všechny ty takový přeživší, no. Tudíž důležité je, aby aspoň vždycky jeden z přeživších přežil a ostatní se mohli respawnovat. Co, kde je ten? Tak ten tam byl i tohohle, ten byl někde tady, že jo? Chce ho to někde bugnout, jo, to zmetka. Tady, rychle, rychle. Tak. A kde? Teď jsou tady bugnuty, ty sráči. Já jsem nebezpečí a ty si kámo. Tak to bude. Ty jsi se nemusel pohybovat. Už máš 6000 HP, kde je zas? Spraví. Spraví mě tím o tom. Kurá, to se musí furt pohybovat. Tam. Ten si tady fixe vlezl jako já na to. Jsem to nezničit? Tak jsem ho možná zabil. Kde je zas? Já jsem naspeedovaný. Se budu rozstřelu. A tak já se nevěděl, že to zničí, jo. Kdo to má vidět? Lol. Tak, 14 životů a je to. Tak, 300. Jsem mu bral životy? Jo, má 50. Nice. Tak, tahle mapa, jak říká, je trošku blbá, no, ale nevadí, aspoň jsme se nasmáli. Ups. Počkej, oni jsou... Počkej, jsem líbí, jsem solo. Mečník, to je on, čo? A jedno,
Ještě tady jsem byl pohybné. To, tyjo, těch se tam vyrojilo. Celá skada. Zombík lese, to je špatné. Tak, a už máme poslední dva. Tudíž to znamená, že už tady Nemesis super a přišel k nám, takže nemusíme to dát. Kam jdeš, kamo? Nemesis. Tak, jak vidíte, IP serveru se vám objevilo tady dole, takže to musíte zahrát. Samozřejmě, tam se tady taky zajdu odreagovat. Zastřelit pár. Maso. Žerujících stůl. Když tady je člověk sám, tak to musím dělat. Oj, to mají nahoře. Kam jdeš, Metku, pojď sem. No, vy... Tamhle zůstaň. Pěkně pokropím. Chce to ubrat aspoň na bůra. Nesmí se to uspěchat. Nesmí se to uspěchat. Teď je nagrovaný na mě, no. Jo, tak to už koupím se tamhle. No tak já ale nevidím teďkom. Jo, to jde. Dva tisíce životů. Tisíc. Posíčákovi. Takže vždycky nejhorší, když se spawnete, ani hlavně... Počkej, tady bych tam, to je nějaká moucha. No nic, tak se asi přesunem. Tady to vypadá čisté. O, co to tady je za zahrádku? Až. O, to je dobré tohle. To je dobré kemper místečko. Dobré, jdu za tebou kemo. Hop. Tak většinou přicházejí odtamtud, no. Na této straně. NC ji nagruje. No, už nagruje. Tak počkej, kam asi si zaskočil ještě. Tady. Ten si vzal těžký kulomet a myslím, jak... Nebudem se toho bát. Prostě vysmažíme. Přebijem a jdem na to.
Switch. Mě napíná jak v papenkách. Ups. Kamo, on ještě žije. Tak to bylo hodně lamácké. Přebyl bych se ještě mou, co? Je, on je za mnou! Tohle měl nějaký tvůj kuřínek. Je dost, jo. Jako na střelnici. Tak, a už jenom poslední, ten bude zas... To je zas Nemesis a bude zas někde tady, ne? A zatím ho tady nevidím. Nemesis, kde jsi? Takže by byl to poslední, jo? Jo, on je u toho našeho broa. Je to pořádně nasobný. Dobře jsem mu ošetil. Je. Spadnu a posvítím si na tebe. Hey bro. Hey bro. Co je s tebou, kamo? Co je s tebou, kamo, co? Teď po večeři jdu jednou kamo. No vidíš, kamo, to šlo hladce. No nic, já myslím, že na ukázku tohle serveru by to stačilo, já se teda s váma loučím a uvidíme se zase příště nějakého dalšího videjka. Tak, mějte se hezky a ahoj.